Ahoj, jsem Makri, to dneska zase u Simíku, dneska tady mám opět život na ostrově, už si to pamatuju, nevím jak dlouho, ale mám tady opět naše mořské víly a vlastně hraju to hned jakoby potom, takže nějak mi nevyrostlo bříško a teďka jsem si všimla, jak má to oblečení, tak jí to tady dělá strašně svislou kůži, jak by byla už stará, ale není jo. Nevadí, já budu pokračovat s tím jakoby dál. Někomu jsem i odpovídala na komentáře, že jakoby proč nemůžu jíst ty ryby, jak jsem řekla v minulém díle. Je to kvůli tomu, že... Jde do práce. Kvůli tomu, že vlastně jak jsou mořský pany, tak neradí jedí jakoby svůj druh. Vždyť už tam je. Svůj druh, takže jim je vždycky špatně a vždycky mají červenou ikonku, že jim je špatně, že jim to nechutnalo. Takže proto nedávejte jim ryby. S tohletou asi nechám hezky pokračovat, takže asi když je večer a vyspalá je. A my jsme chtěli vlastně ten kokos nějaký, že ten mi nevyrostl. No, ten mi nevyroste, protože tam nejsem, že jo. Tak zatím budeme asi plavat, když ji necháme prostě do večera, protože nepotřebuje jít spát. Můžu se stavit, ne, stejně se stavíš, jak tě znám. A asi počkáme, jo, ona chce zase na záchod, bože, nemám ráda ty těhotný ženy, když potřebuju furt na záchod. Trošku mě překvapuje, že stále mi tohodle jakoby nepovýšili, což je škoda, si myslím. Přitom pracuje jakože si myslím, že dobře, jo, ale jim to asi očividně nestačí, co se dá dělat. No samozřejmě, že už ji tam mám, že jo. Ale asi se něco uvaříme, protože už máme skoro hlad. Umíráme hlady pomalu a pak asi s ní půjdeme i spát. A trošku mě zajímá, třetí trimestr jsme, dobře. Takže vypadá to, že zítra... Vlastně ještě den a možná bychom mohli rodit. Uvidíme, jak nám to vyjde. Ještě bychom si mohli třeba udělat, koupit si los. Že jo, když máme tu loterii, tak ať se nám splní náš krásný svátek a půjdeme spát. I když ne, ještě řeknu a jde pryč. Kde máme požádat o odchod? No, ještě vstaň, pošli domů a běž spát. Super. Necháme to urychlený. A počkáme až na ráno. Máme krásných 6 hodin ráno, jdeme se vykoupat a jdeme dělat jídlo. Ne, tenhle ten svátek nemám ráda, to už víte. Úplně nesnáším tyhle ty trpaslíky. A vždycky si vzpomenu na tu reklamu, nevím, asi vy jste ji možná už nezažili, nevím, taková ten proti odpadu, jak to strašně smrdí. Nevím, nějaká takováhle reklama a prostě byly tam... Běž na ten záchod. Halo. Proč tam nechceš? A tak proč aspoň sem? Ne? Kvůli posteli nemůže? Jo, on tam byl totiž skřítek. No jasný. Tak ho dáme pryč. Tak nedáme. No dáme. Ha, skřete mi tam překážíš. Už můžeš jít na záchod? Super. Aha, tak už jsme to nestihli, tak se jdem vykoupat. Už jsme to nestihli, smrdíme, máme hlad. Ale to je kvůli těm trpaslíkům, vidíte, o důvod více, proč je nemáte mít rádi. to je tak krásný, vlastně já už jsem to viděla a samozřejmě udělala mi tady bordel a ona se tam potápí. Dobře, nechám jí hezky potápět se a na nasovník. Možná dneska, já nevím, jestli teď, dneska jde do práce, ale měla by se jít možná i najíst. Dneska jdeš do práce od 8, tak proč už, aha, asi ne, asi dneska do práce nejdem. Je hravá, je jasný a možná, když tak koukám, tak si možná vezmu nějaký jídlo do inventáře a asi půjdeme se podívat na tu parcelu, jak jsme tam viděli ten kokos. Ten kokosňák a to bylo, myslím, že tady, že jo. A teďka kde u nich? Tady? Ne? Tady? Ne? Já nevím. Nevím. Jdeme je navštívit a půjdu tam sama. Staťku tam necháme, teďka nevím jeho jméno, prostě ho tam necháme. Vydáme se tam sami a možná tam strávíme celý den kvůli tomu kokosu, aby jsme konečně měli kokos. A
Možná by se jí to mohlo i narodit. My jsme ten kokosňák někde viděli, ale já už zase nevím kde. A to je možná trošku problém. Což je jakože moje chyba. Moje chyba, já vím. Ale já ho najdu, možná. Ne, kokosňák není. Neříkejte mi, že bude na jiný parcele. Kořen, ne. Kořen já nechci, já chci kokosňák. Zatím nevidím, mušli vidím. Tady nic. Ono to bylo někde tady nahoře. Teda, myslím, nejsem si jistá, ale myslím si to. Ale jsem fakt asi slepá. Ne, možná tady. Kokosovník, super, máme to. My jsme vlastně, jasně, úplně jsme na druhé straně, no. Tak sem, pojedem na druhou stranu. Jedem sem. A jedu tam sama. Super, kokosňáček, teda jsme u něj aspoň. A asi budeme asi zatím se opalovat, plavat. No, prostě cachtat se a počkáme, než nám to vyroste. Teda doufám, že mi to vyroste aspoň dneska. Teda doufám v to. A zatím asi nic, asi se budeme zatím opalovat. Asi jo. Možná bychom mohli jako mořská víla přivolat déšť. Ne, dneska je krásně, necháme krásný den. A možná bychom si, jo, my potřebujeme záchod. Je tady někde záchod? Asi není, co? Oni tady byl sady, jsou domečky, to je strašně hezký, ale já bych potřebovala záchod, to tady není, jo. No, super, o, co to je za šutr, zajímavý. Tady nám někdo staví z písku hrad, typuji. Tak budem taky stavět, já vím, že se jí chce na záchod, ale oni tady záchody nejsou. Možná, ne. Možná, ne. No, tak smůla. Holka, sorry. Budeš stavět sochu z písku, budem stavět. A možná se nám počůrá, ale to nevadí. Ono se zase vykoupe a bude to cajku. Jo, tak po ní tady někde jsou, ale já nevím kde. Kam až jde, to mě teďka zajímá, aspoň nám ukáže záchody. A jo, tak to nestihla, tak se pojď hezky vykoupat. Jdem se vykoupat do moře. akorát nám teďka smrtí, no co se dá dělat. Kase nám vykoupe, bude jako nová. A můžeme stavět sochu z písku. A tohle jako zatím nám neroste, jo. Ono to asi nechce růst. Jako to se mi moc nelíbí. To se mi moc nelíbí. No já si myslím jako, že není to špatný, ale dupneme na... Tohle si vyfotím. A dupneme si na svůj hrad, který jsme právě postavili. Obnovuje sochu z písku. Bude vždycky stavět úplně stejně nebo něco jiného? Vypadá to, že furt to stejný, což je škoda, že se nemůžete zlepšovat. Nevadí, no. Vypadá to, že ten kokos asi jakože nic. Prej nic, no. Tak pojedem domů. Kašleme na to. Zkusím ho získat pak za kamerou nějak. Teda pokusím se, ne že to udělám, ale jenom že se pokusím. Samozřejmě máme pupek jako hovaro. A myslím, že teďka už jasně máme tam už otazníky, takže asi budeme vlastně vařit. Nemusíme, to už jsme vařili. A možná to urychlím, že jo. To je blbý, že on prostě jeho nechtějí povýšit a dneska ani nejde do práce, tak jo, jde. Ale měl být jako do práce, ale jakože on tam nějak nešel. Ne, nebudeš se stavit. Otravná ženská. Otravná. A my se jdem s ní najíst. Mohli bychom možná je i nechat zase chvilku opalovat se, aby zase stmavly. Aby se trošku měli zase hezky růžovoučky. Tvářičky. A vlastně asi jdem spát, protože si myslím, že začne v polo... nějak v noci rodit, nejdu do klubu. Bude asi v noci rodit, chtěla jsem říct asi něco jiného, ale počkáme si asi až na to, až začne rodit. Vlastně ještě někdo se mě ptal v komentářích, jestli bych radši chtěla holku nebo kluka a musím říct, je mi to jedno. Jestli to bude holka nebo kluk, bude to prostě mimča a tohle to už smrdí, tak budeme vařit nový. A nevím, co bychom si uvařili.
klasika nějaká. Ano, u těch těhotných žen je takový blbý, že furt chodí na záchod, furt mají hlad. Hrozný. A už bychom mohli rodit. Nechceš ještě rodit? Ne? Opravdu? Škoda. Já už bych celkem chtěla, aby si rodila. A ty skřítky už asi dám pryč, protože je tam nechci. Takže jeden pryč, druhý pryč. To jsem nechtěla. Další pryč. Ještě tady máme nějakýho, vypadá to, že ne? Takže super. A proč nejš? Ženo má. Dobrý, tady taky není žádný, takže dobrý. Žádnou poštu taky nemáme, tyjo, my máme jakej spokojený život najednou, tak budeme asi třeba, ne, malovat nebudem. Vůbec nevím, život povědomě o ochranářství. To mám velice ráda. Doufám, že dneska půjdu do práce, ale typuju, že zase ne. Ale mohli bysme už rodit, já už chci dítě na svět. Oh, povýšili nám ji, což super, a budeme pracovat z doma, protože za chvilku nám snad bude rodit, teda doufám. A povýšili nám ji, takže teďka jsme co? Jsme vedoucí ochranářů. O, super, jsme 6. úroveň, takže super. Budeme muset zvýšit logiku, nafotit 5krát a zasadit něco. Co budeme zasazovat? Vůbec nevím. Ale mohli bychom to tady zalít. A ty by ses už nemusela opalovat. A mohla by ses možná i oblíknout. No a zatím tě v tom nechám. Asi to necháme. Vyfotíme asi tady všechny kytky, zase co máme v okolí. A vlastně já jsem si i něco koupila, ale asi to zatím nebudu zasazovat. Ještě tady tohle vyfotíme. Super, a vodopád si vyfotíme. A ona typu, že zase furt chodí na hata, no jasný. A začala nám rodit, super, tak jdem rodit. Jdem rodit, takže se zase vrať, ale úkol máme splněný. A ty by ses možná měl namazat. Dobrý, už nechceš, dobře. Tak počkáme na Gábu, až přijde domů. Super, už je doma. Takže teďka očekávání holka, kluk, jedno, dvě. A vůbec nevím, jak se to bude jmenovat, což je další otázka. A máme holčičku. A nevím, bude to asi něco zase k tomu moři, možná. Chtěla bych něco k mořského, což mě nic nenapadá. Tak když máme tam tu Gabinu, teda s Gabrielu, tak dáme, vůbec nevím, nemám páru, dáme třeba Řasa, ne čele Řasa. Divný jméno, já vím, a máme jenom jednu, a zrovna máme i zemětřesení, super. A chodí mi tady na hatý, to jsem taky nechtěla, ona je nějaká bílá úplně. A možná ji necháme hned vyrůst, protože s dítětem, co s ním dělat, že jo? Což teďka to bude ještě víc zábavnější. A samozřejmě já budu chtít mít andílka. Nebo nezávislou. Ne, já chci andílka. A černovlasá po taťkovi. A dáme si tam zrcadlo. A dáme pryč tohle. Dáme jí tam nějaký věci. A máme konečně holčinu. Kam ten záchod dám? Třeba sem. To úplně jedno, že jo. Bazének bych jsme jí se mohli dát, ale dám jí ho sem třeba. Jsme na ní viděli. A hračky nějaký. To už dám sem. A cože jsem to chtěla? Jo, zrcadlo. Protože chceme samozřejmě změnit vizáž. Takže ji tam dáme a změníme předmět Simíku. Oh. Už se uvědomil, že mám mimčo. To byla mě někdy chci. Jo, zase. Takže černoblasá po tačkovi, chtěla jsem říct po mamcem, po tačkovi. A dáme jí kočandu. Tohle se mi asi líbí víc. Doufám, že nemá žádný bry. Jo, já jí to musím upravit úplně všude. To miluju. Miluju. Dobrý.
A oblečení bychom jí mohli dát. O, oh, to je roztomilý, teď necháme. Sukně bychom jí mohli dát a jiný boty. Super, to jí nechám a na plavání. A dobře, tak jí to taky nechám, a jenom na zimu teda něco jiného. Lepší. Taková roztomilá holčička. Asi ji teďka úplně měnit nebudem, protože je malá. A uvidíme vlastně, bude mi ji měnit, až bude prostě větší. A nebude mi znetvořovat hlavně. Tak, super. Asi budem... Asi se budem starat teďka jakoby s taťkou. Takže budem mluvit... kartičky, učit základní potřeby. S mamkou, jo, ona šla spát, dobře. Tak jí dáme možná, i když ne, ona potřebuje na záchod. A možná i najíst, což už je jenom hoďka, tak uvaříme nový jídlo. Salát. A možná pak se teda půjdeme vyspat s ní. Protože teprve 12 hodin a ona už je úplně unavená. Co tohleta? To je v cajku, ale už víme, že bude vlastně mořská pana, protože už tady má tu rybu, takže super. A si ji necháme prostě takhle učit. Super, učíme ji hezky mluvit, já ji nechám jít asi, je smutná, protože se musí učit. Jo, je to otrava, si myslím, že to asi ví každej, ale tohle tato ještě nemá dodělaný tu práci. No, já to nechám asi tady bejt možná. Do příště musím týhletý udělat tu práci, tu dovednost, takže jí tam asi dám ještě asi observatoř. A teďka nevím, jestli je, asi tady bych řekla, že bude. Asi jo. Podle mě na té observatoři se to nejrychleji získává, sice je otravný ten zvuk, ale necháme to. A já to jsem nechtěla brát. A možná bych jí se mohla i strčit hrací pult, nebo víte, jak to myslím? Ne, necháme to jenom tady. Tohle dáme trošku vedle, dáme jí tam hezky i židle, a aby jsme to měli vlastně víc. Sakra, kam klikám, já chci tohle židli, chci normální. A dáme jí tam třeba tohle, ne, ne, a možná to jenom otočím. Jo, takhle by to možná šlo. A moc se mi tady nelíbí tohle, zabírá moc místa. A asi bychom to pak udělali tu logiku, zvětšili, doufám, že tohle taky povýšej. A tohle prcka zatím budeme učit, pak ji asi určitě necháme vyrůst, protože s batoletem dlouho, že jo, nemůžete bejt, nebo takhle. Dlouho nevíte, co s ním máte dělat, protože to za chvilku máte udělaný a většinou to dítě je strašně otravný, takže necháme to když tak asi v dalším dílu vyrůst a se bych to takhle tady nechala a uvidíme se asi v dalšího dílu za života na ostrově, takže se to mějte krásně a čus.